Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Ještě než se do toho pustíme, tak bych vám chtěl všem poděkovat za to, jaká jste skvělá a úžasná plazí komunita, za to, že tady ten kanál neustále roste, za to, že se vám moje videa líbí a něco vám třeba i přinesou, to je fakt jako, to mi moc pomáhá, jste super, díky. Čemu se budeme dneska věnovat? V minulém videu, který jsem stáhnul, bohužel, protože jsem tam zapojoval kabely do přeřadníku na tom videu, někteří z vás ho možná viděli, ale v komentářích mi tam potom psali, že i tak je to blbě. Já jsem to teda zapojoval podle toho, přesně tady podle tohohle návodu. Tady si můžete i přečíst, že opravdu tady je napsaný, že výbojka i přeřadník vydávají zvuk po celou dobu provozu. Jo, jenom tak prostě tak jako to píská, jo. Není to jako, když třeba mluvíte nebo prostě se něco děje, tak to jako by vůbec nezaznamenáte, ale když prostě třeba strčím hlavu do teráka Kragnarovi, tak to prostě slyším to pískání, jo. No to je jedno, stáhnul jsem to, protože mi tam psali, že i tak je to blbě, že by se jako mohl bys to člověku dát ráno, mě to teda ráno nedalo a funguje mi to úplně v pohodě. Přesně tak, jak jsem to zapojil podle toho návodu, ale rozhodně bych nechtěl předat něco, co by mohlo potenciálně někomu ublížit, takže chápete, že jsem to samozřejmě stáhnul to video, nebo není veřejný. Po případě, když si časem jakoby fakt ověřím, že to bylo správně, tak jak jsem to udělal, což si jako i myslím, ale nevím, jo, tak se zase třeba zveřejní to video, ale hlavně je to, že jsem tam říkal jednu věc na konci. Na konci jsem vlastně říkal to, že výherci soutěže se můžou těšit na to, že už ten týden jim dorazí ceny. Jo, to je jedna důležitá věc, abyste si nemysleli, že nedržím slovo, jenom prostě mi to většinou trvá, jo, takže fakt jako trpělivost, ale dorazí vám to, nebojte. Druhá věc, kterou jsem zmiňoval, je ta. Čau Godzilla. Zrovna mi teď prochází ještě jeden obrovský kolem nohou, já nevím, jestli ho nevidíte, on asi není v záběru. Je to, že si budeme s přítelkyní pořizovat axolotly mexický a zařizovali jsme jim akvárium. Jo? To akvárium bude zařízený bez nich tak měsíc, dva, než se pořádně zaběhne, jo, aby to tam prostě fungovalo tak, jak to má fungovat. Ukážu vám ho samozřejmě, po případě vám tam hodím i nějaký záběry z toho, jak jsme ho vyloženě zařizovali, není na tom jako nic těžkýho, ale moc se na tyhle ty úžasné zvířátka těším, na tyhle ty vodní dráčky, jsou to fakt úžasní obožívaníci, v zajetí jsou vydány celkem často, na tož v přírodě už jsou v podstatě vymřelí, žiju jim v několika jezerech v Mexiku, tady vám vyskočí názvy těch jezer. Jsou úžasný, mají například jako skvělou schopnost regenerace, jo, že když třeba přijdou nějakou nehodou, nebo například nějaký dravec jim usvakne nějakou končetinu, třeba nohu, jo, tak ta noha jim doroste zpátky, což je úžasný, že to není revolcace, jako například u některých druhů ještěrů, ale opravdu jim doroste i končetina. Jo. Vědci se to už strašně dlouho snaží nějak napodobit a aplikovat samozřejmě na lidi, protože kdyby se něco takového povedlo, aby vám dorostla celá ruka, tak by to bylo asi hustý, jako to by fakt jako bylo něco, že jo. Určitě někteří z vás viděli ten film s tím Spider-Manem, kdy hrál ten Spider-Man před tím Spider-Manem, co je teď. Jo, určitě z toho někteří viděli, tam hrá ten Lizard, že jo. No a tam jakoby v podstatě z těch obojživelníků oni pravděpodobně ščerpali, protože on tam vlastně mluví o tom, jak ty obojživelníci, nebo ty ještěři dokážou regenerovat ty své končetiny. No a tady ten právě axolotl jakoby je tím známý, jo, že dokáže tuhle tu věc. Já jsem jakoby opravdu na vlastní oči, když jsem byl malý, tak jsem viděl třeba, jsem chodil do Zverimexu se koukat, že hodně tam právě měli axolotla, který neměl nožičky, prostě tam přišel bez nožiček. No a během několika týdnů, možná nevím, jak dlouho to mohlo trvat, fakt jsem byl jako, to je třeba 17 let zpátky, jo, takže si to fakt nepamatuju úplně přesně, ale opravdu ty nožky mu dorostly zpátky, což je úplně šílený, jo. No a nebudu to teda nějak protahovat, podíváme se na to akvárko, pak si ještě něco řekneme, já nevím, uděláme to trošku takový zvířecí dneska, podíváme se na nějaký zvířata, je potřeba tady vyměnit brusky u asi tak u třech nebo u čtyřech hadů. Užovka tady má totálně nakakáno, paní Smalíková to tam má zmuchlaný a počúraný. Tady pan starý krajťák, ten taky jakoby potřebuje to vyčistit a dá tam nový brusek, jinak všechno tak nějak v pohodě. Jinak všechny zvířata jsou nakrmený, vyčištěný, ale na některý se určitě podíváme a potom to prostě tak nějak ukončíme. Takže jdeme se podívat na to akvárium. Takže jak vidíte, akvárium je v jiný místnosti než v plazí místnosti, protože v plazí místnosti je fakt teplo a ty axolotlové potřebují tak nějak teplotu kolem těch 18 stupňů, to je asi úplně nejideálnější. Co se podestýlky týče, pardon, podestýlky nebo dna akvária, tak buď se nedoporučuje nic, anebo takovýhle písek.
Proto tam není substrát pro kytky, jo, pro rejpaly, protože ty, ty axolotlové vlastně přikrmení, jak nasávají ten písek nebo tu potravu, nasávají i to dno, můžou do sebe nasát nějaký ten substrát a to jim může potenciálně ublížit. Vybrali jsme tedy kytky, které by to měly zvládat úplně v pohodě, i ten písek. Jo. Plejty jsou takový trošku vetchý, ale to si myslíme, že to úplně v pohodě zvládnou. Jsou to většina z těch kytek, kromě teda tady těch kytek, u kterých si nejsme tak jistí, že to zvládnou, i když jsou teda moc hezký, tak jsou do nižších teplot. Jo, například tady ta kytka, já nevím, jak se jmenujou, jo, prostě to objednala přítelkyně, já jí v tom naprosto věřím, tak ta, co jsem koukal, tak ta je opravdu třeba až jakoby od 10 stupňů Celsia, když má ta voda, tak jako je úplně v pohodě. Takže tak, potom ještě tam bude samozřejmě potřeba přidat nějaký ukryty, jo, zatím to je jenom takový na ten záběh, hlavně pro ty kytky, aby se aspoň trošku zakořenili, i když i tak samozřejmě hrozí, že ty axolotlové to vyhrabou, ale pořád to nepůjde tak lehce, jako kdyby jsme tam dali teď ty zvířata, což se samozřejmě nemá dělat, jo, opravdu to akvárium by se mělo nechat zaběhnout měsíc, dva, takže tak, potom tady je jeden ukryt, ukryty tam samozřejmě ještě přidáme. Písek je jemnej, co se filtrace týče, tak jsem koupil hodně silnou filtraci na 500 litrů. Je to samozřejmě vnější filtr nebo externí filtr, tady za rohem. Jo. Je to nastavený tak, aby to nějak extra nečeřilo vodu, aby tam ta voda opravdu nějak neproudila, protože ty axolotlové nesmí mít opravdu žádný proud vody. Žijí ve stojatých vodách, takže by nic takového být nemělo. Jo. Opravdu, když ta voda bude nějak extra proudit v tom akváriu, to zvíře to bude stresovat, může přestat žrát. Takže to by se rozhodně nemělo. Tohle je akvárium, který má nějakých 180 litrů. Ještě trošku budeme snižovat tu hladinu, já jsem to dopustil, protože když tam ještě nejsou, tak jsem si řekl, že jako proč ne. Jo, ta hladina by se měla pohybovat kolem nějakých 45 stup, 40, pardon, ta hladina by se měla pohybovat do výšky nějakých těch 45 cm, jo. A takže to snížíme, to, má to výšku nějakých 50, snížíme to někam sem ještě tu hladinu té vody, jo. A filtr je vlastně nastavený tak, aby lehce jenom čeřil hladinu. Ale opravdu vidíte, že ty kytky jsou naprosto stabilní, že se nějak nehybou, takže je úplně paráda. Ještě tam vlastně přijde jeden kmen, pár ukrytů a budou tam tři axolotlové. Jo? Víc určitě by jich tam nemělo být, doporučuje se na jednoho axolotla těch 40 až 60 litrů. Důležitá je určitě plocha, jo, toho akvária. Nedával bych je do nějak extra vysokých akvárií, tam rozhodně nepatří. Jo? Takže tak. Že se prohlídněte, opravdu je to akvárium pouze jakoby v záběhu, nebo kdybych to měl říct, že opravdu se teprve připravuje na to, než tam ty zvířata vůbec přijdou. A je to na chodbě, kde je konstantně nějakých 18, v létě 20 stupňů, takže se jim tady bude perfektně dařit. Co se světel týče, tak jsem tam koupil opravdu nějaký prostě aqua, speciální zářivky, každý jiný druh, jo, dal jsem je tam tak, jak tam mají bejt, nebudu se k tomu nějak vyjadřovat. Na to mám kakám lidi. No, jako mně osobně se líbí, samozřejmě nedá se to srovnat s nějakýma těma aquascapingama a tak, jo, to vůbec ne, ale mě jakoby budget je omezený, že jo, ale myslím si, že za těch pár měsíců, než tam ty zvířata přijdou, tak ty kytičky se jako rozrostou hezky, bude to vypadat mnohem líp, než to vypadá teď. A ta filtrace je opravdu strašně dobrá, strašně kvalitní, takže si myslím, že bude úplně všechno v pořádku. Momentálně je tam nějakých, ono to nepůjde na kameře vidět, ale je tam 18,2 stupňů. Tak. Jo lidi, takže doufám, že se vám aspoň trošku líbí akvárko. Axolotlové se tam budou mít určitě dobře. Kytky k těm rejpalům, co mi psali na Instagramu, že ty kytky tam nepřežijou, vybírali jsme přesně takový kytky, který jakoby právě v tom písku jako přežijou. Víme, že prostě je potřeba ten substrát pro ty kytičky, kdyby jsme chtěli mít nějaký krásný zarostlý prostě akvárko. Bohužel ty axolotlové, to není pro ně úplně vhodný a já nebudu kvůli tomu, že by to vypadalo hezky, riskovat zdraví svých zvířat, to rozhodně jako ne, jo. To prostě ani náhodou. Kdybychom tam měli rybičky, tak samozřejmě tam dáme substrát, no víc kytiček, vytvoříme nějaký tropičtější akvárko, ale já nejsem rybičkář, já se chci hlavně pokusit o odchov a oboživelníci jsou mi taky blízký, jo, takže asi tak. Jo, a ještě k tomu akvárku. Je to akvárku, který mám zhruba 13 let. Dostal jsem ho od mýho dědečka, který už je po smrti. Budíš mu země lehká. A tak jako akvárko skvělý. Kvalitní akvárko. Já mám myslím, že nějak
Aqua Sud, nebo tak jak je ta značka, bych to nazval trošku jinak, ale jedno fakt jako skvělý akvárko, už teda něco zažilo, měl jsem strach, že možná třeba poteče, vůbec úplně paráda, jo, i jsem se koukal, že prostě i kdyby teklo, tak bych pořídil prostě třeba nějaký akvárko jenom bez krytu, protože do těch 200 litrů, tam se, jako když koupíte jenom opravdu to skleněný akvárko, tak se do 2000 vejdete úplně v pohodě. Já jsem si vždycky přál akvárium, aspoň třeba 500-600 litrů, kde bych mohl mít piraně, jo, protože jestli jako nějakou rybu bych někdy choval, tak by to byly určitě piraně. Piraně prostě miluju, současný, ale nevím proč, ale prostě piraně, to je styl. Jo, piraně jsou styl. Jako ani ne, že bych je chtěl odchovat, prostě, jestli bych chtěl mít nějaký rybičky, tak by to byly 100% piraně. Piraně, nebo nějaký takový ty sladkovodní murény, něco takovýho, jo. Ale jako piraně, ta klasická, nevím, jak se jmenuje, piraně obecná, jo, teď možná to říkám blbě, ale je to ta masožravá, prostě víte, která taková ta perleťová s tím oranžovým bříškem, fakt jako krásný ryby, úžasný ryby, tak jako ty bych chtěl, a samozřejmě ty potřebují obrovský akvárko, když jich chcete mít trošku víc, aby tam, bylo třeba, nevím, aspoň 8, 10, tak jako určitě pak potřebujete to akvárko, si typuju. Jo, fakt nejsem akvarista, určitě kdybych si pořizoval piraně, tak si o nich něco zjistím, ale jako vysněná ryba, moje piraně, to je tak všecko, co k tomu budu říkat. Jo, tím neříkám, že se někdy budu vůbec věnovat akvaristice, jakoby kromě těch axolotlů, jo, po případě třeba žebrovníky, ještě tady, co tady těch vodních se týče, tak bychom mohli pořídit. Když se budou rozrůstat prostory, ještě třeba někdy v budoucnu, tak třeba nějaký žabičky ještě, ale tady v tom prostředí, kde teď jsme, tak úplně si myslím, že to úplně není vhodný pro obojživelník, jo. Ty pouštní, polopouštní zvířata, tropický zvířata, OK, ty tady zvládnu udržet jim ty podmínky správně, ale některý ty obojživelníci potřebují ty prostě teploty takový trošku nižší, než úplně tady jako panorou, jo. Takže opravdu to je ještě jakoby trošku dál, jo, co se nějakého rozrůstání obojživelníku týče. No a teď si teda ještě vyčistíme ty jady a to by s tím bychom to asi ukončili, ne? Jako, co myslíte? Nebudem to nějak protahovat. Výherci se můžou těšit na ty výhry. Co, na co se můžete těšit vy, je to, že brzo ještě přijde tak nějak kompletní předělávka týden z té výsosti. Brzo, no už tak do 3 týdnů budu na tom smáknout, protože přijde nový rack systém. Jo, přijde nový rack systém, tady ten rack systém tady bude muset zůstat. Některý teráka budou muset jít úplně pryč, takže se tam budou muset dát nový teráka. Pravděpodobně budu vyrábět z lamina, z OSB desek. To lamino je takový lepší, takže budu dělat teráka z lamina. Tady to terárko, na kterém teď stojí vlastně kamera, tam, kde jsou ty dva tagové a jsou vlastně tady puštěný na volno, jelikož to terárko není dostatečně velký pro dva tagy, aby tam mohly být zavřený jako ever. Jo. Takže se tam vlastně chodí pít, vyhřejvat, spát, ale jinak si můžou chodit a zkoumat to tady všude, po celý tady tý místnosti za terárkama, tady za terárkem, všude. Jo, úplně všude si můžou chodit. Tak to se bude předělávat a bude to vlastně takový elkový terárko, pravděpodobně tam přijde i jeliška, trošku se nám tady zmenší prostor, jo, ale přibydou tady nový terárka, no a pak už jediný, co zbývá, je ty prostory rozšířit, jo, protože jakoby další expanze už se tady nebude dát udělat. Ještě přibyde pár zvířat, nějakých nových druhů, ale spíš už budeme doplňovat jenom druhy, co máme. Momentálně se budu zaměřovat hodně na krajty královský, jo, takže budeme rozšiřovat chov krajt královských. To někde je potřeba vyčistit, to samozřejmě paní Smalíková. Paní Smalíková si to tady pěkně zaneřádila. Skvělý pantofle. Takže paní Smalíkovou, jelikož je ten po jídle, ale je potřeba to vyčistit, tak ji velice opatrně přendáme, jo, žádná zbytečná manipulace, vezmeme ji, přendáme ji, pak ji jenom přendáme zpátky, takže velice opatrně, tak, velice opatrně, velice jemně přendáme hada zavřeme na chvilku, jo, vyndáme ukryt, vyndáme misku s vodou, takže je potřeba trát pryč, tady je trošku močovinky, to se tam neumé, tak teď je potřeba použít dezinfekci. Jo, jsem říkal v minulém videu, nebo možná neříkal, tak to zračně řeknu ještě jednou, tohle lidi není
jelen na skla, je v tom, na, je v tom nalitá ta dezinfekce, nějaká ta veterinární, jo, takže úplně na ty obykace naprosto v pořádku, ale ne jelen na skla, tohle je to jenom oba, ve vnitře něco jiného, to upozorňuji. Ještě to radši dvakrát. Tak. Šup. A to suchá věcem, tak do suchá, jo. Tady je trošku ještě ty mučoviny. Ještě jednou. Vždycky dávám dvě vrstvy, jo, na každou stranu toho obrousku, aby to nebylo prostě, tam aspoň jakože něco bylo. Jo, můžete dát klidně i tři, i víc, jako já myslím, že dvě je úplně v pohodě, jo, ale dvě, jo, dokonce tři vrstvy, tady to vyšlo na tři teďko. Potom vrátíme vodu. Vrátíme ukryt. Tak opatrně, opět, velice jemná manipulace. Vrátíme hada. Zkontrolujeme ho, jestli po něm něco neleze. Jak jsem říkal v minulých videích, měl jsem tady menší invazi. Teď to je jenom bordel, to nic není. Vypadá naprosto v pořádku. Tak, vrátíme ji zpátky. No a můžeme ji vrátit zpátky do rak systému. Pak tady máme tuhle slečnu. Ta se to tady teda pořádně zaneřádila. Tady má ještě bobek, pár dní starý, evidentně, který jsem si nevšiml, to se mi se občas stane. Tak, dáme ji i čerstvou vodu. Když dávám takhle třeba jiný druh hada, tak vydezinfikuju i vlastně tu krabičku, kam dávám vždycky to zvíře na chvilku. Především teda pro pět duše hlavně. Opět vytřu do sucha. Potom vezmeme hada, ten je tady schovaný. Jo. Nádherný zvíře taky. Tak, dáme jí. Sem. Tak, teď samozřejmě potřeba tady to vyčistit, tady ten bobek, tvůjky, tvůjky, seškrábnout to, vyčistit to, vyhodit to. Tak, dezinfekce samozřejmě, musí chybět. Opět dvě, tři vrstvy, jo, na každou stranu, takže ono to je tak akorát. Doporučuji, ať vám to vepředu, nebo tam, kde je vlastně voda, že tady vepředu, tam moc ten obrousek nepřesahuje, nebo vždycky tou miskou od té vody si ho jakoby tak nějak přichlípněte, aby se ten obrousek nedostal do té vody. Když se vám ten obrousek dostane do té vody, tak samozřejmě navlhne a celý vám to celý vám to vlastně zničí ten obrousek, jo. Ta voda se z něj dostane. Ta voda z té misky se dostane do toho obrousku a můžete to celý vyměnit. Tak. No.
dáme misku na vodu, jo, tady vám to předvedu, vidíte, takhle to přichýpnu. Sem dáme ukryt. Jinak, co se týče těch ubrousků lidi, teď to budu měnit už za takový bezprašný hobliny, protože už jsem si celkem jistý, že opravdu ty parazity jsou pryč. Takže nebudu to teda už nějak zdržovat lidi, já vám moc děkuji, že jste se koukali na tady to video. Jo, bylo opět takový zmatečný, říkal jsem třeba 8:55 nebo já nevím, ale upřímně mě tady ty videa baví fakt jako asi nejvíc, když to natáčím takhle, než když si to třeba nějak připravuju, nebo se snažím fakt jako, aby to šlo souvisle, protože pak akorát mi to sere. Takže s pominutím, pokud vám to nějak vadí, tak prostě na mě nekoukejte, ale takhle mě to baví nejvíc, jo, když je to takovýmhle způsobem to video natočený. Takže tak, v následujících měsících se můžete těšit na nějaký hustý změny, na nějaký nový zvířata, ale hlavně na to, že se to tady bude trošku předělávat, bude to vypadat podle mě určitě mnohem, mnohem líp. Jo, některý terárka půjdou pryč, hlavně takový ty, co jsem jako získal třeba s některým zvířetem, jo, co jsou opravdu za nějaký vetcho terárka. A chtěl bych prostě trošku lepší, hezčí ty terária, aby to bylo takový víc všecko symetrický. Tak nějak bych si to přál. A pak je to tady potřebuji trošku vlastně přestat, že vlastně přijde nový rak systém, sice už použitej od pana Šota, ale opravdu úplně špičkovej. Aby se přiznal, jak se to s tím, co mám tady já, nedá vůbec srovnat. Je to fakt jako boxy z Ameriky. Úplně perfektní, koukal jsem na ten rack systém, fakt se mi strašně líbí. Bude vlastně přes celou tady tu část, to znamená, že tady ten rack systém budeme muset přesunout pravděpodobně někam sem a tady ty terária a veškerý vlastně se budou předělávat a bude to takhle, jakoby vlastně tam, kde je teď kamera na té stěně tady. Nevím, jak to udělám s dveřma, možná sem budu, asi si tady udělám dírku pro psy nebo pro kočky a budu sem jít vždycky tou dírkou. Budu to muset nějak prostě udělat, aby šli otvírat dveře. Možná se tu trošku stísní ten prostor, ale rozhodně to bude vypadat líp a bude tady trošku více zvířat. Takže tak. Takže lidičky, máte si určitě na co těšit, co se tohle kanálu týče. Teď se to aspoň trošičku se to rozjede. Nerozjede se to úplně tak, jak jsem chtěl. Jo, na začátku tohle roku, tak jak jsem počítal s tím, že se to rozjede, ale aspoň něco vyšlo, takže určitě jako se máte se na co těšit. Já se teda strašně těším. A to už by bylo teda fakt opravdu všechno pro tady to video, lidičky. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Těšte se na nové věci, bude to super. Výherci, vy se můžete těšit na ty ceny už tady ten týden. Jo, přijdu vám, pak budu rád, když mě označíte na Instagramu a vyfotíte, ať se aspoň pochlubíte vy, jaký to byly ceny, když já jsem je prostě neukázal přímo na kameru ještě. K těm našim terárkům soutěžním, i výherním, i nevýherním se ještě dostaneme určitě, nebojte, nezapomněl jsem na to, ale se mi do toho úplně nechce, jo, tak sorry, jako. A vidíte, tady byl váš ještě řídit rád, GAR! A zase příště, čau.